Dobrý den, v našem vysílání teď sledujete zprávy z Uherského Hradiště. Také toto město si připomnělo 70. výročí konce druhé světové války. Na náměstí Míru se konal pietní akt, v kině Hvězda bylo veřejnosti k dispozici promítání zdarma. Město Uherské Hradiště se připojilo k oslavám 70 let od ukončení druhé světové války. Zatímco v řadě měst a obcí se při příležitosti kulatého výročí konají větší akce s přítomností armádní techniky, Uherské Hradiště zůstalo i letos věrné tradici a uspořádalo jen malý pietní akt na náměstí Míru u památníku obětí války. My se setkáváme tradičně každoročně a připomínáme si tady tuto událost, velmi pohnutou a smutnou událost, která se stala v minulém století, a já si myslím, že přestože je to již 70 let, tak je to zároveň natolik blízká událost, že bychom na to neměli zapomínat. Měli bychom si to skutečně připomínat, měli bychom vzdát úctu všem těm, kteří za naši svobodu zaplatili vlastním životem. Pietního aktu se účastnili političtí představitelé města, zástupci skautů, armády České republiky, bojovníci za svobodu, ale třeba také České obce Sokolské. Mimo těchto tradičních aktérů, ale jinak připomínka válečných obětí příliš velkou pozornost nevzbudila. Věřím tomu, že i lidé, kteří tady nejsou, tak nezapomínají, že mají možnost i díky vám si na tu událost vzpomenout a uvědomit si, že to, v čem žijeme v dnešní době, rozhodně není samozřejmé. Pokladení věnců a tiché vzpomínce celou událost symbolicky uzavřela státní hymna. Kdo měl zájem, mohl pak i v letošním roce navštívit bezplatně promítání v kině Hvězda. Tentokrát šlo o klasiku Kočár do Vídně. Poplatky za odpady je v Uherském Hradišti možné zaplatit nejen na úřadě, ale přímo v městských částech. Úředníci totiž od loňského roku vyrážejí za občany. Město Uherské Hradiště se rozhodlo, že v letošním roce usnadní lidem z městských částí platby za odpad. Ty by měly být uhrazeny do konce května letošního roku, i když je samozřejmě možné platit prostřednictvím elektronického bankovnictví, ne každý vládne počítačovými schopnostmi natolik, aby zvolil tuto pohodlnou cestu a stále platí u pokladny úřadu. Lidé z Jarošova, Mařatic nebo třeba Míkovic ale už nemusí chodit do centra města. Pokladna totiž letos přijede za nimi. Jsme se rozhodli, že úředníci vjedou za občany, hlavně do místní částí, tak, aby někteří občané, především seniori nebo ti, kteří nejezdí sem do centra města, aby měli možnost zaplatit v místních částech poplatek za komunální odpad. Lidem je tak na stránkách města k dispozici přesný rozpis, kdy a kde najdou ve své městské části úředníky, kterým bude možné poplatek uhradit. A problémem není ani ztracený nebo zapomenutý variabilní symbol. I pokud zapomenou teď variabilní symbol, který musí každý občan znát, tak naši úředníci budou mít seznam s těmito variabilními symboly, ten pak vyhledají a občan může zaplatit. Pracovníci ekonomického odboru se tak už objevili v Jarošově a Sadech. 12. a 14. května ale plánují vydat se ještě do knihovny v Mařaticích. 19. a 21. května pak do kulturáku ve Véskách a 26. a 28. zakončí svou činnost v Míkovickém kulturáku. Město začalo s opravou ulice Jana Žižky. Na nový povrch a kvalitní chodníky si lidé počkají do poloviny září. V pondělí 20. dubna začalo město Uherské Hradiště s dlouho očekávanou rekonstrukcí ulice Jana Žižky. V loňském roce tento úsek města prošel obnovou vodovodního řadu a jiných inženýrských sítí. Teď konečně došlo i na úpravu povrchu vozovky a chodníků. Nyní nastupuje zhotovitel, který zrekonstruuje vozovku, vybudují se tam nová parkovací místa, rekonstruují se chodníky, bude tam výsadba nových stromů. Stavební práce jsou rozděleny na etapy a měly by trvat až do 14. září. Obyvatelé ulice Jana Žižky se tak musí přichystat na komplikovanější přístup ke svým domům. Pro obyvatele ulice bude vždycky nějakým způsobem ta ulice částečně přístupná. Může se stát, že některý den se až ke svému domu nedostanou, ale buď z jedné nebo z druhé strany to během několika dnů bude zprůchodněno. Děti, které docházejí do kroužků do zdejšího domu dětí a mládeže Šikula, budou muset využívat vchod ze strany od nemocnice. Chod domečku by ale neměl být stavbou nijak omezen. Náklady na rekonstrukci jsou vyčísleny na 11 milionů korun, přičemž veškeré finance půjdou jen z městské pokladny. Galerie Slováckého muzea přináší nové výstavy. K vidění jsou díla Barbory Lungové a Juraje Oravce.
Galerie Slováckého muzea v Uherském Hradišti zahájila dvě nové výstavy, které jsou společně téměř v protikladu. Zatímco v přízemí galerie jsou k vidění díla pravověrné figuralistky Barbory Lungové, v patře pak návštěvníci narazí na snové abstraktní kompozice slovenského malíře Juraje Oravce. Barbora Lungová, rodačka z Kyjova, je na české výtvarné scéně známým pojmem. Svou malbou totiž dokáže diváky zdravě provokovat. Mě vždycky zajímá vztah mezi mocí a nějakými vlastně až jako sexuálními strukturami, které probíhají celou společností. Hlavně tady jako vždycky pozoru nějakým způsobem dominanci mužů, která je všude přítomná. A mě zajímají takové ty prostě drobné mocenské mechanismy, které prolínají od politiky přes partnerské vztahy ke vzdělávání, k tomu, jak je ve společnosti vyžadována disciplína a jak je vlastně společnost těmi jednými mechanismy ovládána. Absolventka VUT a žačka Jiřího Načerackého spoléhá, co se techniky týče, na zcela tradiční malbu olejem. I v ní ale dokáže postupovat velmi rychle a dynamicky. Nad jedním obrazem ale přesto stráví spoustu času. Já se dělám přípravné kresby, mám obrovský archiv fotografií, ať už z časopisu, tak postahovaných z internetu. A ty drobné kresbičky si potom třeba rozvím, jak to bude vypadat koloristicky a tak. A vlastně na to plátno si celou tu věc první nakreslím. Dost protikladně k figurám v přízemí vyznívá abstraktní dílo Juraje Oravce, který spoléhá na obrovské formáty a hutné barvy, díky kterým pak může diváka vtáhnout do vnitřního vesmíru své tvorby. Já jsem ty úplně mezilidské vztahy na začátku, keď jsem maloval figurální věci, tak jsem jich trošku opustil a ještě jsem takovou metamorfózou někde jinde do nějakých vesmírů, do nějakých jiných vztahů, takže je to dost rozdílné i vo formě, v tom obsahu. Juraj Oravec se v galerii představuje také jako vynikající grafik, který má rád především techniku suché jehly a leptu. I když ho velký formát a abstrakce pořád baví, pomaličku podléhá okolí a opět se začíná vracet k figuře. Musí to člověk asi podle mě, alebo pre mě je to tak, že to musím dozřet. Musím se nějak dostat k tomu, ne, že teraz si povím, čak já jsem maloval figuru, jdem na to. Ne, to musí jíst plynule, to musí zo mě, hej. Pokud budu mít zdraví a bude to, půjde to takovou cestou, tak bych předpokládal, že budou formáty velké a budou to figurální věci. Práce obou výtvarníků budou v Uherském Hradišti k vidění až do 7. června. Zprávy z Uherského Hradiště jsou u konce. Já vám přeji pěkné májové dny.